Vaše děti, my tady máme teenagery, to vidíte, Petr Fider, Petr Vojnár, ahoj. A také Laura Šťastná, zpěvačka, ex členka Led Pops, ahoj. Představíme si nový projekt. Jmenuje se Mango. Mango. Proč? Co to mango je? Mango teprve ovoce. Ovoce. Mango teprve bude. Bude. A bude stejně tak dobrý, protože se připravuje nový projekt, nebo připravujeme nový projekt, dětský projekt v uvozovkách bych to nazval. Dva kluci, dvě holky. Právě dnes startuje ten hlavní casting do nové hudebně pěvecko-taneční skupiny. Takže hledáte teprve členy teď, ode dneška? Přesně teď startuje ten casting. Potom prozradíme, kde se k tomu můžou všichni dostat, teda speciálně rodiče, kam nám můžou poslat svoje šikovné ratolesti. Takže budou nové pěvecké idoly dětí. Wow. Petře, všechno bude probíhat, Petr, všechno bude probíhat pravděpodobně online. Samozřejmě. A co vás spojilo, vás tři konkrétně? Producenti. Producenti, kteří ten projekt připravujou, tak vlastně oslovili nás. Já budu takovým průvodcem toho finálního castingu a vůbec moderátorem. Petr bude jedním z tvůrců a Laura je takový ambasador, protože je členka, nebo bývalá členka. Bývalá. Má zkušenosti. Bývalá, má zkušenosti, ano. Právě z takové dětské kapely. Takže my tři tak budeme teď to tvářovat. Tak Lauro, kdyby si měla říct 4 roky tedy ve tvé kapele, co ti to dalo a proč jsi vlastně bývalá členka? No tak za ty 4 roky mi to dalo spoustu zkušeností a odnesla jsem si toho hodně, všechny ty koncerty, natáčení, turné a hlavně spousta super zážitků s fanouškama. No a to všechno, co jsem se naučila za ty 4 roky, tak se teď snažím zužitkovat v té svojí solo kariéře a dalo mi toho opravdu hodně, 4 roky je jako fakt hodně, ale jsem za to určitě ráda. No a proč jsem bývala, no tak už jsem měla svůj věk na to jít někam dál. Povyrostla si. Ano, povyrostla výškově i věkově a už jsem se hodila trošku zase někam jinam a předala jsem místo někomu mladšímu. Teď si ukázala na Petra. Tak jsem to nemyslela. Ne, každopádně kluci, vy oba máte s čím porovnávat, protože vy jste v 90. letech a v novém milénu zažili samozřejmě T-Boys, Verona, holky si vlastně utvořil. Ta doba se změnila. Samozřejmě tenkrát nebyly sociální sítě, nebyl internet, YouTube. Dneska tohle všechno je. Tak co vlastně hledáte? Jaká je ta moderní, současná, nová hvězda? Jaká by měla být? To je strašně těžká. Je? To je strašně. Ale ty jsi producent, ty bys to měl vědět, co hledáte. Otázka. Já si myslím, že každá generace potřebuje nějaký svůj idol. Dneska je ta doba o něco jako jednodušší, protože v dobách 90, kdy vy jste hráli, kdy jsme hráli my, nebo kdy já jsem tvořil kapelu Volky v těch 90, tak ta doba byla o něco jako těžší, protože právě nebyly ty sociální sítě, jak říkáš. Dneska ty sociální sítě jsou a je to jako jednodušší tu... Zase je víc těch, ta nabídka je větší teď. Aby se v tom ty posluchači pak vyznali. Je větší, jednodušší a o to vlastně víceméně může vyniknout ten opravdový talent, protože se musí fakt prokopat přes ty stovky, tisíce, desetitisíce, statisíce. My jsme to měli v uvozovkách jednodušší na jednu stranu, že nás bylo pár těch kapel, takže jsme soupeřili v 10 mezi sebou. No, jak říká Peťa, jako? Tak kam se mají vlastně hlásit ty děti a co? Taky věk možná. Věk, všechno řeknu, mám tady dokonce i taháček, abych tady nezapomněl. Takže www.mangoclub.eu, hledáme 2 kluky, 2 holky, 9 až 11 let. Je to hrozně jednoduchý, rodiče skočí právě na mangoclub.eu, nahrajou 2 linky z YouTube, kam zaprvé nahrajou, jak umí jejich ratolesti zpívat a jak umí tančit, a pak jenom vyplní registrační formulář a pokud budou mezi šťastlivci, tak 9.4. producenti vyberou 10 dětí, 5 kluků, 5 holek a ty s náma vyrazí od 13. do 22.4. na takový finální soustředění, na takový finální casting, odkud vlastně vzniknou nebo kde potom vykrystalizují ty 2 a 2 nejšikovnější děti, 2 kluci, 2 holky. 9 až 11 let. Takže genderově je to v pořádku, vyrovnáno všechno, rovnoprávno. Musí, jinak by to nešlo. No, my budeme držet palce, protože samozřejmě v této době kultura chybí, co si budeme povídat. Nejenom ta fyzická, ale i ta online, když už jsme v té době, tak držíme palce, co to povede. Moc děkujeme, že jste přišli. A teď už je Tereza Jandová a ranní televizní noviny. Krásné ráno.